Ahoj, já jsem Ondra Chaloupka. Dneska bych vám tady rád představil koncept transakční paměti. Minulý rok jsem mluvil o ságách, to je nějaký další koncept, co se týče transakcí. Začnu tady příkladem v kódu. Mám tady tři metody, nějaký řekněme Java pseudokód, ve kterých jsou, každý běží v jednom vlákně. A když prostě teda je paralelně u sebe pustíme, tak sice bychom nějak jakoby intuitivně čekali, že výsledek bude tak, že x bude trojka, ale asi vidíte, že tam celkem jednoduše může dojít k nějaký race condition, protože dost záleží na tom, jak se bude číst paměti a zároveň zapisovat. X klidně může skončit jako jednička. Takže tak nějaký jako řešení, jak bych to udělal, vzal bych zámek, udělal bych synchronizaci, tam by mě teda už ta konzistence těch dat by tam byla splněná. A zase bych mohl si říkat, OK, tak je potřebuju teď tady mít jakoby to takhle synchronizovaný na celý ten objekt, pracuju třeba jenom s hodnotou x, tak jako když pracuju se z, jako není ta granulita moc jako velká. A, takže už musím mít nějaký docela vhled do té aplikační logiky. No a to je věc, kterou by vám softwarová transakční paměť vyřešila. Udělali byste takhle atomický blok, označili byste si ho a všechno by se magicky stalo za vás. A nemuseli byste řešit granularitu. Softwarová transakční paměť nepracuje se zámkama, pracuje s optimistickým lokováním. To záleží teda na implementaci, takže tam byste se od tohle toho, tohle by od vás to odstínilo. Ještě mám jeden příklad, další výhody transakční paměti. Mám tady nějaký zase příklad bankovního převodu, jednoduchý. Tady nedojde k nějakým jako nekonzistenci dat, je tam synchronizace na té withdraw metodě. Co se tady může stát, když budu třeba mít nějaký zase paralelní běh nějakého vlákna, který ve chvíli, kdy zavolám withdraw, bude nějakým způsobem zjišťovat, jaké jsou hodnoty nebo balanc na účtě v systému, tak zjistí, že vlastně i tady ta částka, která se tam převádí z jednoho účtu na druhé, někde chybí. Protože tam bude mezistav, ještě se to nezapsalo z jednoho účtu na druhý. A to můžu řešit zase nějakou synchronizací, třeba takhle, kdybych to musel ještě třeba synchronizovat i v tom druhém procesu, aby teda ten přístup k tomu accountu, k tomu byl vlastně nějakým způsobem zamknutý a nemohl jsem tam přistupovat do nějakého mezistavu. Tady zase jsem tím, jak jsem to napsal, samozřejmě taky tam jsem dost výrazně, tam může dojít k nějakému deadlocku, kde musím znova chápat aplikační logiku, kdyby tady převáděl a dvě vlákna z jeden z účtu A na účet B a druhý z účtu B na účet A, tak se mi to tady může zamknout mezi sebou deadlockem. A tohle by zase za mě vyřešila softwarová transakční paměť takhle jednoduše. Takže na začátek. Co je to softwarová transakční paměť? Když jsem vám představil nějaký výhody. Je to model nějakého jak handlovat paralelní běh programu. Je to model, který pracuje se sdílenou pamětí. Samozřejmě jsou i jiný modely, třeba nějaký message passing jako Actor model. A v rámci té sdílené paměti je to nějaká jako alternativa teda k log-based systému. Jde o to, že teda mě to nějakým způsobem zgrupuje nějaké operace, které potom splňují vlastně jakoby ty transakční properties. To mám teda hned na dalším slajdu. Tomu se v rámci transakcí asi nevyhneme. Takže je to jednoduchý pro uživatele, ale je to dost složitý na implementaci. Je tam strašně moc corner caseů a je to asi důvod, proč se to vlastně jakoby v nějakém větším měřítku neuplatnilo. Třeba v Javě jsou knihovny, který to vlastně nějakým způsobem mají na client-based library. Tam mám ukázku naší implementaci na reálně úplně na konci.
ale asi nějak tak myslím, že nejvíce to používá Haskellu, kde je pure function, kde se používají pure funkce bez jakoby vedlejších efektů a vlastně nějaký jakoby rollback potom té akce, tomu se hned dostanu, je tam jednoduchý. Takže jak jsem říkal, ten atomický blok splňuje nějaký ty transakční definici. Vlastně proto se to jmenuje jakoby transakční paměť, když tady mluvím o jakoby konkurenci přístupu, ale vlastně je to zděděný z vlastně ta idea nebo ten koncept je vlastně inspirovaný databázovými systémama. A bylo teda mě to nějak z roku 82, kdy databázové transakce jsou nějakých 76 nebo 5, nevím. Takže ten atomický blok je, tak jak to napovídá, je řešený atomicky, to znamená všechno se stane nebo nic. Je tam zajištěná izolace, tady je serializace, to znamená, ten program se chová, jakoby ty akce se vlastně vykonávaly jedna za druhou, ale ve skutečnosti tam samozřejmě se snaží o nějaký paralelní běh, aby to bylo efektivní. Většinou v rámci softwarové transakční paměti je to jenom paměti, takže tam ta durabilita není. Třeba v rámci Mariany, tam díky transakčnímu manažeru to jakoby nějakým způsobem je možný nebo poskytujeme. A jak to teda funguje? Takže aby to bylo nějak vlastně možný, tak je to tak, že tam je vždycky nějaký prostředník, je tam nějaká proxy, nikdy vlastně se nepřistupuje přímo do té paměti a ten vlastně hlídá ty přístupy, tak aby mohl s ní vlastně následně něco dělat. A to vlastně ten atomický blok, takže všechny ty operace v tom atomickém bloku se vlastně se nepřistupuje přímo do hlavní paměti, ale přes nějaký handler. Tady mám vlastně nějaký takovej, těch zase, jak jsem říkal, těch implementací je víc. A tady jakoby pro představu nebo nějaký tak jako pro mě třeba nejjednodušší na pochopení, tady mám jakoby hlavní paměť a ten vlastně ten atomický blok si vytvoří nějaký svoje dva listy, speciálně writeset a reset, ve kterých si poznamenává změny, které proběhly na těch jednotlivých proměnech, které vyčerpal z té hlavní paměti. A ve chvíli, kdy na závěr dojde k tomu, že je všechno v pohodě, že mu do toho nikdo nešáh, tak ty změny propíše do hlavní paměti. Ve chvíli, kdy dojde k tomu, že tam došlo k nějakému konfliktu, takže vlastně všechno tohle to zahodí, veškeré ty svoje write sety a restartuje celou tu operaci od začátku a znova načítá ty hodnoty a vlastně začíná ten celý atomický blok znova. No, to je taky v kostce, jak to funguje. Teď jenom rychle ukážu na Reana, co by transakční manažer ve Wireflame a máme teda jakoby taky nějakou implementaci, která je víc jako postavená právě nad tím transakčním zpracováním, nebo tak, aby spíš vlastně byla vlastně v souladu s tím transakčním manažerem. Takže výhodou toho je, že vlastně je možný to kombinovat s normální transakcemi, které jsou třeba ve Wireflame, i s nějakým XTA transakcemi, to znamená, ten role, může tam dojít prostě k nějakému rollbacku ve chvíli, kdy dojde k problému v rámci toho atomického bloku. A takže tam se vytváří to APIčko je takový, že se tam vytváří nějaký kontejner, který mě vlastně, přes který já vlastně vytvářím ty handly, jak jsem tam ukazoval. Potom mám svůj nějaký objekt, jsou tam anotace, kterými já definuji, že ten objekt je transakční. A potom tohle je vlastně taková rychlá ukázka toho, jak vlastně potom vytvářím ten handle. Takže tady si mám tady ten kontejner, který je vlastně ten hlavní správce té transakční paměti. A tady si potřebuji z toho stock level impulse vlastně potřebuji tady udělat ten handle, aby on mě mohl hlídat ty změny, které já na těch objektech provádím. A potom vlastně v rámci toho atomického bloku, který tady definuji, vlastně ten atomic action definuji jako prostě jako transakci, tohle by mohla vyklidně user transaction, jako je v Javě. A já si tu transakci začnu přes ten handle, tam udělám nějaký změny a commitnu to. Takže tohle přístup, který má Nariana. Jo, tady mám už jenom tak, jakoby, že to API Nariany má teda nějaký anotace, tam můžu si určovat, že to má být optimistický, pesimistický, nějak definovat, jak se k tomu má ten stroj tý Nariany chovat. A to je všechno, co jsem vám chtěl říct. A mám tady nějaký odkazy
Můžete se podívat, co vlastně teď, na čem nějakým způsobem trochu pracujeme, tak je nějaká kombinace softwarové transakční paměti právě s tím actor-based modelem, na tom teda pracuje můj kolega, takže nějaká kombinace Narayany s Vertexem, je to jako nějaký proof of concept, rozhodně ne nic, nebo něco, jakoby, není to produční, ale třeba ta přednáška je docela, řekněme, nevím, tak když můžete si to projít, uvidíte, jestli vás to zajímá. A jsou tam nějaký další odkazy, které mě přišly zajímavý. Děkuju.